Nakáčera, Tanec bažant. To jsou jarní dětské hry a písně, které nám nyní zatančí a zahrají děti z hudebně pohybové přípravky Anastázie Aj, Adélka Čermáková, Natálka Matlochová, Vale Norková, Terka Petříčková a Anička Slovikovská. Tak, já jdu jenom omluvit. Jedna tanečnice se nám ještě převlíká, má toho hodně. Takže chviličku vydržíme, ale už to bude každou chvilku, jenom se zaváže mašle a už je tady. A já ještě představím, máme tady děvčata, která nám pomohlou zaspívat, protože děti by si měly teď při tancích zpívat. Tak tady máme, pojďte holky, máme od paní Jany Hrdličkové posilu. Pojďte. Dvě šikovné dívky, oni se představí sami. Terka Trávničková. Míša Famová. A Míša Famová. Já jim... Ještě jedna je tady. No, to je úžas. A Barbora Hanušová. Říkala paní učitelka, že jim mám pomáhat s tím zpěvem. Já teda se moc na to necítím, ale když tak tam holky budu stát a trošku krákorac mám, tak se omlouvám, ale nějak to zkusíme společně rád dohromady. Jo? Tak, děti nám budou taky pomáhat, protože děti by si při tom tance měly zpívat. Jo, holčičky, slyšíte mě? Jo. Takže teď byste zkuste zpívat z plná hrdla a my vám teda pomůžeme, co to půjde. Jo? Tak. Já ještě vrátím mikrofon. Yeah.